kostela! Ale jak je to, mají doktor dolů sem? Tady to zůstane. Ostrov! Zajistěte to tam, nebo nějaký strom, ať nám to neujede, nějaký lano nebo kurtnu. BKV 100, BKV 5.1, přejímám velení v zásahu. Vyprošťuje se jedna zraněná osoba, vozidlo mimo komunikaci ze strázu asi 10 metrů. Střechu pryč, střechu pryč. C-čkovej sloupek tady na stínu dá celý to otevřít dopředu.